Michal Radvanovský, Jan Krátký, Tomáš Peč, Miroslav Slusarčík, ter číslo 21. Radvanovský, Krátký, Peč, Slusarčík, ter číslo 21. Petr Ungerman, Mojmír Šaňák, Jiří Kremser, Jan Novotný, ter číslo 17. Ungerman, Šaňák, Kremser, Novotný, ter číslo 17. Dámy a pánové, vážení diváci a divačky, zdravíme i diváky na streamu, kteří mohou přímým přenosem sledovat dnešní finálový zápas, který se odehraje za malý okamžik na terči číslo 3. Takže zdravíme do celého světa pomocí streamu, zdravíme sem do hracího sálu ve Žďáru nad Sázavou, kde se za malý okamžik odehraje finálový zápas druhé republikové Top Grand Prix sezony 2018. A jejími aktéři budou hráči, které si v tuto chvíli představíme. Nejmladší hráč topky, hráč týmu U Soudku Arnoltovice, Roman Benecký. Roman Benecký v osmifinále přehrál Radka Matějčného poměrem 7-3. Ve čtvrtfinále zdolal Františka Humpolu nejtěsnějším možným poměrem 7-6. A v semifinále porazil opět nejtěsnějším možným poměrem Martina Hofmana, také 7-6. Jeho soupeřem bude jeden z hráčů, který si dlouhodobě udržuje vysokou formu. Dlouhá léta ho sledujeme v čele těchto turnajů, jak na české, tak na mezinárodní scéně. Je to v modrém dresu týmu 40+ Trutnov, Pavel Drtil. Pavel Drtil do finále postoupil přes osmifinálový zápas s Michalem Balin, kterého porazil poměrem 7-0. Potom čtvrtfinále také neměl moc těžké. Pavel Drtil vyhrál nad Davidem Pískem poměrem 7-1 a v semifinále zdolal Filipa Maňáka také poměrem 7-1. Roman to měl trošku nervóznější, ten postup do finále. Dámy a pánové, Roman Benecký, Pavel Drtil, finalisti druhé republikové Top Grand Prix roku 2018. A když nám bude spuštěno finále topky, tak ještě finále malé republikové Grand Prix. Ondřej Běťák, Petr Malý, ročník 81, ter číslo 54. Ondřej Běťák, Petr Malý, ročník 81, terč číslo 54. Finále můžete sledovat v klidu, tedy finále topky, protože v průběhu závěrečného zápasu turnaje top nebudou žádné zápasy vyhlašovány.
Dámy a pánové, vítáme vás v průběhu druhého legu finálového zápasu Top Republikové Grand Prix kategorie mužů. V tuto chvíli Pavel Drtil srovnává stav finálového zápasu na 1-1. Mohli jste už sledovat předchozí leg, který vyhrál Roman Benecký. V tuto chvíli je stav finálového zápasu Top Republikové Grand Prix Žďár nad Sázovou v roku 2018. Jedná se o druhou republikovou Grand Prix Unie šipkových organizací letošního ročníku. Zápas se bude hrát na 7 vítězných legů. To znamená, že můžeme hrát samozřejmě až 13 legů. Představuji se v něm Pavel Drtil, který hájí barvy týmu 40+ Trutnov. Jeho cesta do finále byla o poznání jednodušší než cesta Romana Beneckého. Pavel Drtil na cestě do finále porazil Michala Baliho poměrem 7-0, Davida Píska poměrem 7-1 a v semifinále Filipa Maňáka poměrem 7-1. To znamená, že za cestu z osmifinále do finále Pavel Drtil dnes ztratil pouze 2 legy. Jeho celková bilance na legy je od osmifinále po semifinále 21 vítězných a pouze 2 prohrané. To jeho soupeř Roman Benecký z týmu Usoud Krnutovice měl tu cestu o poznání těžší. V osmifinále porazil Radka Matějčného poměrem 7-3. Ve čtvrtfinále se hrál všech možných 13 legů s Františkem Humpolem, vyhrál poměrem 7-6 a tím samým poměrem, to znamená 7-6, zdolal v semifinále i osminásobného šampiona tohoto turnaje Martina Hofmana. Roman Benecký je v tuto chvíli asi největší šipková naděje České republiky. V loňském roce věkem ještě junior. V tuto chvíli se stále ještě může pyšnit ještě asi tak 2 měsíce do mistrovství Evropy, které proběhne v Itálii, titulem juniorský mistr Evropy a zároveň se podílel na úspěchu českého družstva juniorů na loňském mistrovství Evropy, které proběhlo v Itálii a čeští junioři na něm obsadili celkově 3. místo. Romanova účast v topce je to 2. V té první se mu nepodařilo postoupit ze skupiny. Systém hrací topky je takový, že hráči, kteří nepostoupí ze skupiny, mají možnost ještě opravy, protože postupují znovu do nominačního turnaje. Ale teď už Roman Benecký zavírá a první šipkou zavřel. Teď Slusarčík ve stolu rozhodčích. Teď Slusarčík ve stolu rozhodčích. Nehasilová, Slouková, Přidalová, Kuběnová, ter číslo 59. Nehasilová, Slouková, Přidalová, Kuběnová, ter číslo 59. Poli juniorů, mistr České republiky, úřadující mistr Evropy. A letošní sezonu hraje první sezonu dospělých a jak říkám, už je to jeho druhá účast v topce. Při té první se mu nepodařilo postoupit ze skupiny, ale dnes už ve finále. Takže poprvé v play-off a už je z toho finále. Sledujeme nadšené mládí a talent proti mnoho a mnoho zkušenostem a mnoho vyhraných turnajů má Pavel za sebou. Samozřejmě, když se sledovali finálový zápas žen, vidíte, že v té kategorii mužů se ten zápas hraje na poměrně méně šipek. U žen jsme sledovali průměrné zavírání kolem 10. kola. Teď zavíráme v průměru kolem kola 5. 6. Takže v této chvíli máme trojhody 4. kola a vidíte, že oba hráči už mají připraveno na zavírání. Pavel Drtil 128, 54 se podařilo, znovu 54 se nepodařilo, ale je z toho připravená 40, to znamená double 20, Roman Benecký 127, podání mužů už samozřejmě zavíratelné číslo, tohle mělo být 57 a potom zavření čistým středem.
což se nepodařilo. Pavel Betil 3 šipky na srovnání vývoje finálového utkání. První těsně nad, druhá také těsně nad, není tam už moc místa v tuhle chvíli. A to se projevilo, odrazem šla šipka opět nad. Roman Benecký získává výhodu. Odhaz na přes 36, přes trojnásobek, to vidíte, že Roman si věří. Je tam sebedůvěra, protože tyhle ty odhozy, když se dá odhodit jednoduchým číslem, tak stejně volil rozhod přes triple, aby se dostal na své oblíbené číslo 32. Ale Pavel v tuto chvíli 2 šipky na double 10. První se nepodařila, druhá také ne. Mírná nervozita u Pavla. Jak říkám, měl tu cestu poměrně jednoduchou. Roman Benecký mu sebral už v tuto chvíli 2 legy a 2 legy Pavel ztratil po celé cestě do finále v dnešním turnaji, takže zatím za celé playoff Pavel Betil ztratil 2 legy a v tuto chvíli už mu je Roman také sebral 2 legy. Takže Pavel se bude muset srovnat ze situací, že vlastně poprvé v dnešní dobce tahá za kratší provaz. To znamená, že ve svém utkání prohrává. Nervozita tam určitě je. Roman 3 šipky na 16, to už asi těžko pustí. A vidíme... Radvanovský krátký ke stolu rozhodčích, Radvanovský krátký ke stolu rozhodčích, Otradovský Hruboň ke stolu rozhodčích, Otradovský Hruboň ke stolu rozhodčích, Pekařová, Nečasová, Struncová, Michalíková, ter číslo 60. Pekařová, Nečasová, Struncová, Michalíková, ter číslo 60. Uchopil svoji šanci a zvýšil svůj náskok na 3-1. Vidíme, že proti grafice, na kterou jste celé zvyklí, ta naše prohazuje pořadí hráčů. Naši grafici jsou hráči vždycky seřazeni tak, že hráč, který začíná svůj lek, tak je na tom prvním místě naší tabulky. Takže tento lek začíná Pavel Drtil, začal ho bez trojnásobku, Roman také bez trojnásobku. A my už jedeme šipky druhého kola. Takže 6 čistých šipek takzvaných, co na to Roman. 2019, je to taky bez triplu, takže to znamená, že když ani jeden z hráčů nezvonil, jak se v elektronických šipkách říká, tak je ten vývoj počítadel na obou stranách přibližně stejný. Myslím, že jsme poprvé slyšeli trojnásobek 19 to byl, nepověděl to, ale samozřejmě to bylo zaznamenáno, i Roman odpověděl prvním trojnásobkem v tomto legu. Trojnásobkem 20. Rozdíl 9 bodů. To samozřejmě v mužském podání nic neznamená. Pavel by měl maličko zabrat. Jde mu hodně. Připomínám, že zápas se hraje na 7 vítězných legů a Pavel v této chvíli 3-1 prohrává. Ale ty triply se nedaří, tak jak by si představoval. Má tam 180, to znamená, že v příštím kole ještě pokusu zavření neuvidíme. Ale u Romana už samozřejmě ten pokus vidět můžeme. Pokud by se Romanovi podařilo 60-60, bude mu double 20. Takže ten bude tím, kdo bude mít první možnost zavírání v tomto legu. Pavel odhodil na 135, určitě není spokojený, viděli jsme to ve výrazu jeho tváře. Roman 60 a ta druhá 60 se nepodařila. Takže připravený na 64. Myslím si, že budeme volit hru přes 16. No, samozřejmě potřeboval střed k tomu, aby si mohl připravit do třetí šipky to dublované číslo. Takže první 16. Druhá se nepodařilo, je tam osmička, takže budeme zavírat double 20. Je, že Romanovi se nepodařilo ani ta druhá šipka, ani ta třetí, protože už ta druhá měla být 16 místo osmičky. A potom zavírání toho, co zavírá nejčastěji, to znamená double 16. Ale zatím první šipka.
na snížení nepodařilo se a Roman má v tuto chvíli 3 možnosti na double 20 a využívá hned tu první. V mužích už platí, nedáš, dostaneš, co se tak u žen ještě tak úplně vždycky nedá. Tady viděli jsme třeba i zavření v ženách čísla 90, kde poslední lek ve finále zavřela Lada Kotláriková 90 bodů od Zemtojité 18 a potom hnedka double 18, ale zároveň jsme viděli v tom ženském finále i vlastně protrápení na double 1 a potom nedání soupeřka využila šanci a hned samozřejmě snížila. Myslím si, že to se nám v tomto finále nestane. A od 170 bodů dolů už nemůže být hráč nikdy jistý, že mu soupeř nezavře. Pavel Vetil 60 a první 180 v finále. A kolega mě opravuje, že už druhá, první jsem asi přehlédl, nebo nejspíš byla v prvním legu, který jsem neměl možnost vidět. Podpořili jsme to 100 body, 80 bodů náskoku, tak 80 bodů už je v tuto chvíli pryč, přidává se 20 navíc. Ale teď má možnost zavírání, ale už samozřejmě nemůže být v klidu, protože 107 bodů svobody se musí dát opatrně. A teď už nezbývá nic jiného, než hrát na tu červenou tečku uprostřed. Přesně. A vidíte, že i střed té červené tečky. Absolutní střed. A Pavel Vetil tímto vydařeným pokusem na zavírání snižuje z jeho pohledu na 2-4. No a to zavření tím čistým středem a tou absolutní tečkou prostřed terče jistě dodá na jistotě Pavlovi. Má možnost ještě zahájení v tomto legu. A vidíte, se taky projevuje prostě, když se podaří zavřít čistým středem na tu jedinou šipku, kterou máte, tak to vždycky dodá sebevědomí. Pavel hodil 81 bodů. Roman o 19 víc. Vidíme soustředění od Pavla. Je to zkušený hráč, nepotřebuje žádnou situaci, ale zároveň také ví, že dokud není zavřená a odhozená poslední štipka, tak ještě nikdy není konec zápasu, vždycky se dá všechno zvrátit. A viděli jsme zvraty, že i zápasy, které hráč prohrával o 6 legů, tak nakonec dokázal proměnit ve vítězství. Mám pokus za 100 bodů, v tuto chvíli vede o 39. Pavel 280. Potřeba by pokus přes 100 bodů, aby měl v tom dalším kole možnost zavírání. To se nepodařilo. Ale on na tom vozovkách stejně potřebuje 100 bodový zápis. Také se nepodařilo. To znamená, že na situaci se víceméně nic nezměnilo. 220 plus 180. Stále stejný počet bodů. Tohle to hodně potřeboval. Tohle taky je tam 80 bodů. A teď vyvinul tlak na Romana. Pokusím za 140 bodů. Roman 20-60. A tohle tomu se říká trošičku smůly, protože viděli jsme, že to tam v uvozovkách šlo, jak se říká, ale odrazem na tu 20. šipku skončila šipka v trojité pětce místo trojité dvacítce. Pavel Vetil připraveno a Roman také. 51-36, budeme hrát double 9 v tuto chvíli a nepovedlo se. 5-2 už by bylo hodně těžký. Co Pavel, podaří se mu dát na 3-4, má na to 2 šipky. Teď už pouze jednu a i ta skončila nad. Uvidím. Roman Benecký na double 9. Nepodařilo se, ještě šla šipka dovnitř.
A teď se nepodařilo odhodit jedničku, to se málo kdy stává na této úrovni. Místo jedničky jsme viděli 18, to znamená přehoz, když počítadlo se vrací do původního stavu. A vlastně daroval Pavlovi další 3 šipky. Pavel zvolil trošku jinou taktiku. Odhodil dvojku a hrál double 4, protože jak jsme viděli, na té double 5 se mu mnoho nedařilo. A Roman zvolil podobnou taktiku, když se nedařilo na 9, odhodil 10 a na rozdíl od Pavla se mu podařilo hned první šipkou tu double 4 zavřít a potom 2. Podání Romana Beneckého, 2 legy od prvního titulu šampiona. V prvním play-off v topce. Byl by to určitě výkon, který by vedl k obdivu. Musím říct, že za dlouholetou kariéru například Pavel Datil topku vyhrál pouze jednou. A to už těch play-off v topce hrál mnoho a mnoho. Roman Benecký 386, Pavel Datil 461. Žádné velké nadšení ve tváři Pavla. Já vám se soustředí, jak se na něj koukám, přijde mi to, že ten z výrazu jeho obličeje mnoho nepoznáte. Ten vypadá neustále stejně. Pavla můžeme mírně sledovat, když se trefí dobře, tak je tam úsměv, když se netrefí, je tam zamračení, ale mám se tak soustředí, že není poznat, co dělá. A teď tam bylo pokus za 60, 60 a 19, to znamená 152 na počítadle. Pokud by se podařilo hodit na úvodní šipky 2x60, je tam 32, double 16 na zavírání. První se nepodařilo, takže v tomto kole zavírat nebudeme. Ani jeden z hráčů. A Roman připraveno 107, co na to Pavel. Určitě by potřeboval pokus přes 100 bodů, aby měl šanci aspoň v tom šestém kole se pokusit zavřít, pokud ho tam Roman ještě pustí. A to se nepodařilo. Takže Roman má teď v tuto chvíli luxusní klid 6 šipek na získání 6. bodu. Je si toho vědom, takže si v klidu připravil bez velkého riskování. Pavel 84, Roman 58. 18 se podařila, 2 šipky na double 20. První nad a druhá přesně 6-2. Jediný leg dělí Romana Beneckého od prvního titulu šampiona TOP a republikové Grand Prix. Pro nové příkazy ještě jednou připomínám, je to hráč, který v současné době ještě 2 měsíce se bude pyšně titulem úřadující juniorský mistr Evropy. Takže jsme další 180. Podání Pavla Datila. Roman vytváří obrovský tlak. Pokud za 100 bodů. ...90, 95 bodů Pavla. Mám 60, 60, teď se to těma 60kama jenom MG, 140 bodů. Vidět, že Roman nechce nic podcenit a nemyslím si, že bych chtěl dovolit, aby se Pavel vrátil do zápasu. 140 bodů. Pavel dobře ví, že už není jiné cesty, než vyhrát každý z následujících legů. Roman 170, i to je číslo samozřejmě, které se zavřít dá. Po druhé pokus o zavření čistým středem, tentokrát se nepodařil. No, Romanovi nic jenom nezbývá, 260 a 50. Už první se nepodařilo, takže Pavel bude mít to takový ještě klid na promyšlení svého trojhodu.
34 bodů na počítadle, 3 šipky v ruce. Hrajeme napřímo double 17, bez odhazování a podařilo se. Pavel snížil z jeho poměru na 3-6. A jak říkám, dokud není hozena poslední šipka zápasu, nic není rozhodnuto. Pavel snížil na 3-6 ve finálovém zápase, hraném na 7 vítězných legů. Roman Benecký, který v tomto legu začíná, vede ve finálovém zápase top republikové Grand Prix, druhé republikové Grand Prix sezóny 2018, poměrem 6-3. Při své první účasti v playoff topky Romana dělí jeden leg od titulu šampiona. Šedesát, šedesát, třikrát jedna. A když to jde nahoře, jak to zkusím dole, jak se říká, vyšlo to. Dalších 140 bodů. Nevím, jestli budeme mít k dispozici potom průměry finálového zápasu, ale určitě to bylo zajímavé. Vědět, jak který z hráčů stojí v tom průměrném náhozu. Pozorňuji, že hrajeme páté kolo. Páté kolo a Pavel Detěl může zavírat. Ale to by tato šipka musela být 60. To se nepodařilo. Takže Roman Benecký při své první účasti ve finále topky 3 matchboly. 3 šipky na vítězství v celém turnaji. První se nepodařila, druhá také ne. Třetí do double 8 také ne. Ale letěl 60. A ještě to může Romanovi zkomplikovat. To mi to, že Roman se maličko nesoustředil v tom, na tu třetí šipku. Možná mě prerozám zklamání z toho neúspěchu na oblíbené 32. Takže Roman znovu 3 pokusy na vítězství v turnaji. První dovnitř. Hrajeme také dole, double 2. Také ne. No, nervozita asi ještě pracuje. 6 šipek na vítězství už měl Roman. Co na to pan Pavel, dáme mu ještě další 3. Myslím si, že toho už by Roman využil. A toho si je vědom určitě i Pavel. Proto toho nemohu dopustit, ale myslím si, že v tuto chvíli Roman už může nadávat pouze sám sobě. 6 šipek na vítězství v celém turnaji, to málo kdy, je to luxus mít v tomhle zápase 6 šipek na vítězství. Roman toho nevyužil. Pavel už další komplikace nepřipustil. Snížil vedení Romana na rozdíl 2 legů. Roman Benecký v tuto chvíli ve finále top republikové Grand Prix vede nad Pavlem Detilem 6-4. Připomínáme, že Pavel se pokouší otočit zápas ze stavu 6-2. Mám 140. To 10 bodů rozdíl po 9 šipkách. Je to dost, ale je potřeba zabrat teďka v podání Pavla.
Skoku za 100 bodů, jak vidíte, o 3 šipky víc, ale Roman má počítadlo stále nižší. Ale nutně potřebuje hodit vysoké číslo, což se podařilo, aby měl tu možnost znervozňovat Romana tím, že v případě, že ho ještě pustí do hry, může zavírat. Do hry ještě pustí, uvidíme, co s tím Pavel udělá. 128. Jak jednoduché, 60, 60 nebo 4. 54. 54. Double 10. Taky to bylo jednoduché, ale nevyšlo to. Takže uvidíme, 85, samozřejmě, v tuto chvíli. Psychická výhoda na straně Pavla, samozřejmě pouze v tomto legu. Tři šipky na získání legu a zápas by byl rozdílem jednoho jediného legu a to se daří. Takže tři legy, v řadě teďka uhrál Pavel, snížil na rozdíl jediného legu. V tuto chvíli Pavel Drtil prohrává ve finále republikové Grand Prix 5-6. Roman Benecký již měl luxusní náskok 6-2. Za stavu 6-2 měl 6 šipek na vítězství v celém zápase, neproměnil. Pavla to probudilo a jsou z toho tři legy v řadě. Po 6 šipkách rozdíl 90 bodů. Tři čistý čísla. Ale nepodařilo se ani Pavlu, dá se říct to samé. Tenhle zvonek byl důležitý. 112, to znamená, můžeme zavírat. Pavel rozhodně ne. Roman si může v klidu promyslet, má tři šipky, 112 bodů na počítadle. Páté kolo bude tím kolem, kde může Roman rozhodnout. Pavel v pátém kole rozhodně nerozhodne, ten by si v případě Romanova neúspěchu musel počkat do kola šestého. 24 bodů na počítadle, 204 bodů na počítadle Pavla. 180 bodů je velký rozdíl v rozhodujícím legu. Uvidíme, jak se popere s psychikou Roman. Tři šipky na vítězství. Hned tu první dává. Dámy a pánové, šampionem druhé republikové Grand Prix se stává její nejmladší účastník Roman Benecký. Tři legy si počkal. Využil tu sedmou šipku na vítězství a vítězil své první top republikové Grand Prix poměrem 7-5. Poráží Pavla Drtila a získává svůj první titul šampiona top republikové Grand Prix. Když se nám vrátí kolega ze studia, tak budeme vyhlašovat 4 nejlepší hráče z turnaje top mužů a 4 nejlepší hráče z malé republikové Grand Prix mužů. Takže poprosím, aby na sále byli přítomni Radek Ján, Vladan Friedrich, Ondřej Běťák, Petr Malý.
A poprosím, aby přítomní na sále byli i Filip Maňák, Martin Hofmann, Pavel Drtil a logicky i vítěz Roman Benecký. Vladimír Hoď, Radek Purušl, Evžen Bote, Martin Sládek, ter číslo 6. Hoď, Purušl, Bote, Sládek, ter číslo 6. Lukáš Dubilčík, René Vinárek, Jakub Milo, Jaroslav Chomout, ter číslo 9. Dubilčík, Vinárek, Milo Chomout, ter číslo 9. Milan Sienko, Milan Andráško, Zdeněk Přeček, Robert Rohoň, ter číslo 12. Sienko, Andráško, Přeček, Rohoň, ter číslo 12. Josef Eisner, Jakub Pokorný, Josef Viktorin, Jaroslav Markovský, ter číslo 14. Eisner, Pokorný, Viktorin, Markovský, ter číslo 14. Pavel Dorociak, Marek Sobotka, Marcel Chudárek, Michal Vitásek, ter číslo 17. Dorociak, Sobotka, Chudásek, Vitásek, Chudárek, Vitásek, ter číslo 17. Ivan Pečinka, Jaroslav Novotný, Libor Svoboda, Daniel Hendrich, ter číslo 18. Pečinka, Novotný, Svoboda, Hendrich, ter číslo 18. Richard Abadžijev, Michal Kočík, Václav Vacek, Lukáš Benda, ter číslo 19. Abadžijev, Kočík, Vacek, Benda, ter číslo 19. Roman Blahník, Jindřich Kropáček, Pavel Hanka, Vítězslav Třebeška, ter číslo 20, Blahník, Kropáček, Hanka Třebeška, ter číslo 20, Roman Uvízl, Martin Krejčí, Petr Puharič, Jan Krejčí, ročník 77, ter číslo 22, Uvízl, Krejčí, Puharič, Krejčí, ter číslo 22, David Poráň, Petr Kubík, Josef Klika, Michal Doležal, 82. ročník, ter číslo 25, Poráň, Kubík, Klika, Doležar, ter číslo 25, Josef Spálenský, Petr Pašta, Petr Vaněk, Dalibor Chráska, ter číslo 28. Spálenský, Pašta, Vaněk, Chráska, ter číslo 28. Martin Hrabal, Martin Králík, David Nedo, Stanislav Dostálek, ter číslo 31. Hrabal, Králík, Nedo, Dostálek, ter číslo 31. František Humpula, Radim Tomek, Radek Matějičný, Petr Pecina, ter číslo 34. Humpula, Tomek, Matějičný, Pecina, ter číslo 34. Zdeněk Vroš, Tomáš Kalina, Martin Popelka, Josef Dlap, ter číslo 36. Brož, Kalina, Popolka, Dlapter, číslo 36. Zdeněk Řezníček, David Hradecký, David Pokorný, Pavel Hránek, ter číslo 37. Řezníček, Hradecký, Pokorný, Hránek, ter číslo 37. Petr Přidál, Stanislav Sádecký, Radek Adamec, Lukáš Grigar, ter číslo 30. Takže Romane, vám přeju. Děkuju. To jsem se chvilku bavili, co stalo skutečností. Máme tady vítěze prvního titulu TOP republikové Grand Prix, Romana Beneckého z týmu u soudku Arnoutovice. Máš za sebou teď v finále, sklidil jsi už pár gratulací od soupeřů. Jak to vidíš takhle rychle? Ježiš, vůbec nevím. Neuvěřitelný pocit. Nádherný to je. Kdyby ti to někdo řekl dneska před tou topkou, ještě když se hrály ty skupiny, že se dostaneš do semifinále, byl bys spokojený? Určitě. Určitě bys s tím byl spokojený. Počítal jsem s tím, že vylezu ze skupiny tak nějak a pak, že přijdou problémy. No. Naštěstí se to povedlo. Problémy přišly jiných, i těch šampionů. Ale ve finálovém zápase jsem zaznamenal i tvoje problémy trošku. S dublem. Za stavu 6-2. 6 šipek na vítězství. Těch tam bylo, no. Co se stalo? Nervozita. Hrozně nervózní jsem byl. Pavel 200, ty double, nikde nic. Tam se projevily ty zkušenosti, že Pavel je zkušený hráč a umí ustát takovýhle situace. No, projevily se hodně, protože hned potom, co ty jsi si uvědomil, že jsi to víceméně prodabloval, tak Pavel získal 3 legy v řadě. Mm-hmm. Rázem z luxusního náskoku 6-2 byl boj na život a na smrt poměrem 6-5. Musel jsem to urvat. No. A co jsi si honil v hlavě, když přišel o takovýhle náskok jako během 3 legů? Ze 6-2 na 6-5? Nic, dám se říct, ještě jeden prohraný lek a je tam remíza. Říkal jsem si, že musím udržet hlavně podání, co se pak myslím, že i povedlo. Jo, takovýhle chvílík je potřeba hlavně udržet tu čistou hlavu. Přesně. Nemyslet na to, o co se hraje, jak se hraje, protože všichni víme, že v té ruce to máš, že to umíš. A myslím si, že když se ti podaří udržet čistou hlavu, že o tobě ještě v šipkách, a nemyslím, že to bude jenom v těch softovej, hodně uslyšíme. Díky. Čau. Takže během 3 minut připravíme vyhlášení.